teďka lekne, hele. Já bych ti něco řekla, jenomže ty to teď natáčíš a on by se to pak poslal. Řekni to Viktorovi, že posera. Řekni to Viktorovi, že je posera, ne? Je, no. No, projel to. Řekni to Viktorovi, že je posera, že je leštěnkář. Ano, Viktor je leštěnkář. Ano, je. Teď tady projeli dvě polárky, Viktore, jo? Teď tady projeli dvě polárky, teda oni to spíš proletěli. Akce! Jeď si, Pepo, pak půjde Viktor. Ukaž, já tě natočím. Jen se ukaž. Já jsem tady projel